Ahoj, vítám vás u prvního dílu PlayStation novinek v roce 2021. Doufám, že jste po Vánocích pořádně odpočatí, protože už v lednu nás čeká smršť parádních titulů. No a kdybyste byli unavení, tak se pak ty platinky sbírají těžko. Protože když jste odpočatí, tak je to strašně jednoduchý přece. Jdeme na to. Osobně si pamatuju film a v roce 2010 byla venku i hra, která mě ale, přiznám se, minula. Každopádně teď se Scott Pilgrim vrací a bude to jízda. Do mlátiček se navíc můžeš pustit i s kamarády, a to jak lokálně, tak nelokálně, tedy online. Tenhle plešoun se zařadil mezi legendy už dávno a vlastně mi připadá, že o něm zas tak často neslyšíme. Jenže vždyť je to Hitman, ten vždycky přichází nepozván a odchází nepoznán. No a na trojku se těším a doufám, že vy taky. Na PlayStation 5 vyjde brzy i Ride 4, pro milovníky motorek povinnost. A ostatní by mohl potěšit fakt, že bude hra využívat prvky nového ovladače DualSense. Bude to tedy závodění jako nikdy předtím a nejspíš to zkusím taky. Pro drsnější hochy, který kolínko v zatáčce zas tak moc nerajcuje, tady máme starý dobrý motocross. I ten slibuje next gen ve všech směrech a navrch ještě takový klasiky jako kariéra, editor map a nějaký to hřišťátko na hraní, točky, flipy a pády přímo na tlamu. Jste si možná mysleli, že to tentokrát bude jenom o rychlosti, ale kdepak, to by nesměla vycházet hra Gods Will Fall. K mání bude 8 warriorů s unikátními skilly a zbrojí, se kterými se budete prokousávat drsným, ale i spravedlivým světem. Rovná se a budete pořád umírat. Ne, ale tak zlé to snad nebude. A navíc, když budete dobří, tak dáte za uši samotným bohům. A to prostě chcete. Konzolisté se dočkají i logické hry The Pedestrian, která nabízí originální puzzle a libově znějící soundtrack. A navíc díky tomu, že vyšla hra už dříve na jiné platformy, víme, že to není žádná blbůstka, ale propracovaný analytický titul s nádherným vizuálním zpracováním. Už předobjednáváš? No a poslední je vesmírná arkádovka, ve které se stanete pilotem plně customizované lodi. Kariérní mod vás naučí, jak v nekonečnu přežít, plus vás vyzbrojí všelijakými zbraněmi. I tady potěší parádní soundtrack, který dodá hře ten pravý akční říz. Aby toho nebylo málo, a protože jste byli prý přes Vánoce hodní, v plusku tentokrát najdete Maneater jako majitelé PlayStation 5 a Shadow of the Tomb Raider a Greedfall jako majitelé PlayStation 4. No a taky pětky, díky zpětné kompatibilitě. No a to je slušná nálož, nebo ne? Pokud se vám video líbilo, tak ho... Ale, teď vy už to znáte. Jo, uvidíme se příště. Čau. PlayStation.